Florida, červenec 1969. Klidem časného rána otřese silný výbuch. Výbuch silný jako 200 tun TNT ohlašuje začátek jednoho z největších počinů v dějinách, první misi na Měsíc. Věž volná. Všichni se domníváme, že příběh triumfálního úspěchu Apollo 11 známe. Za legendou se však skrývá úplně jiný příběh. Nevyřčená zpráva o tom, jak blízko byla mise tragédii. Muži, kteří se známého dobrodružství účastnili, odhalí po téměř 40 letech, co se při první cestě na Měsíc skutečně stalo. Uvidíme, jak lunární modul ztratil veškerý kontakt se Zemí a téměř bez paliva mířil do kráteru plného balvanu. Jak se astronauti domnívali, že se v hlubokém vesmíru setkali s UFO, což je dodnes zakryto tajemstvím. Tajné dokumenty ukazují, jak si prezident Nixon připravoval nouzový projev, když vzrůstaly obavy, že se posádka nevrátí. Odhalíme, jak se posádka vrátila živá jen díky kuličkovému peru. Toto je výpověď z první ruky od mužů, kteří tam byli. Nevyřčený příběh mise Apollo 11 na Měsíc. Start 32 minut po hodině H. Start Apollo 11. Je 16. červenec, 4 hodiny před zážehem. Od časného rána se posádka Apollo 11 připravuje na nejnebezpečnější misi v dějinách, na první přistání na Měsíci. Astronauti jako Neil Armstrong, Buzz Aldrin a Mike Collins si dávají poslední jídlo před konečnou kontrolou oblečení a vybavení. Za předstíraným klidem ale roste napětí. Buzz Aldrin, lunární pilot mise, vzpomíná, jakou nervozitu posádka cítila. Vzpomínám si, jak jsme nemohli moc spát, protože jsme věděli, co se bude dít zítra. Všude na ubikacích posádky se vznášel adrenalin. Jsem si jistý, že i na ostatních misích na Měsíc. Posádka se cítila nervózním právem. Netušili, že se technici na odpalovací rampě potýkají s nebezpečnou závadou obří rakety Saturn V. Saturn V byla nejtěžší a nejsilnější raketa, která kdy byla postavena. Byla naplněna miliony litrů vysoce výbušného paliva. Měla ale trhlinu. O 35 metrů níž technici stále pracují na prosakujícím ventilu, který doplňuje vodíkové palivo do rakety Saturn V. Únik paliva zužoval Saturn V během celého vývoje. Jedna zbloudilá jiskra na odpalovací rampě mohla zničit celou raketu i s posádkou. Velitel letu Gene Kranz, který sledoval odpočítávání na řídící základně v Houstonu, si byl rizika dobře vědom. Vesmírná mise není nikdy rutinní, protože posadíte 3 lidi na vrchol obrovského množství vysoce výbušného materiálu. Řešení nebezpečných problémů v souboji s časem bylo běžnou součástí vesmírného programu. Raketa musela vyletět podle časového rozvrhu. Tým Apollo těžce pracoval několik let, aby splnil sen prezidenta Johna F. Kennedyho. Věřím, že by se měl národ odhodlat k dosažení cíle před koncem desetiletí. Uskutečnit přistání člověka na Měsíci a dostat ho bezpečně zpět na Zem. Všechno, co jsme dělali, bylo spojeno s cílem dostat se na Měsíc před koncem desetiletí. Týdny jsem pracoval 20 hodin denně. Byla to hektická a velmi horečná doba. T-2 hodiny, 33 minut, 45 vteřin. Na vyřešení úniku paliva zbývalo velmi málo času, takže se NASA rozhodla nalodit astronauty, zatímco pod nimi pokračovaly opravné práce.
Posádka Apollo 11 nastoupila do vysokorychlostního výtahu z úrovně A. Pokud by někde unikal vodík, když jsme nastupovali, možná by nám o tom řekli, možná ne. Očekávali, že problém vyřeší, tak proč s tím obtěžovat posádku? S odpočítáváním je zatím všechno v pořádku. Minuty ubíhaly a zdálo se, že technici vybavení speciálními francouzskými klíči únik vodíku opravili. NASA se rozhodla povolit start. Apollo 11 mělo být zažehnuto včas. Výkyvné rameno se vrací do zcela zatažené pozice. T-4 minuty 50 vteřin. Posádka neměla z úniku vodíku obavy, protože věřila, že přítomné bezpečnostní systémy zvládnou téměř jakoukoliv událost. Cítili jsme, že pravděpodobnost našeho přežití je 99%. 4 minuty a běží. Apollo 11 má zelenou. Bylo mnoho rizik, ale i mnoho důvodů, abychom misi zrušili a nepokračovali v něčem nebezpečném. Posádce bylo řečeno, že při případném úniku, který by způsobil selhání zážehu motoru, bude jejich kabina katapultována do bezpečí před selhávající raketou. Nebyla to ovšem pravda. Usvědčující informace z oběžníku, kterou zde odhalujeme poprvé, se rok před misí dostala do rukou jen několika vybraných úředníků NASA. Odhalovala, že únikový plán je pouhou fantazií. Vyšel oběžník o první fázi, který naznačoval, že i přes veškeré cvičení posádky a informace, které dostala, bychom nebyli schopni zachránit jejich životy, kdyby se něco pokazilo v prvních 2,5 minutách od startu. Systém přerušení letu potřeboval na detekci katastrofálního selhání 2 vteřiny, aby aktivoval únikový systém. Kdyby jeden z motorů v první fázi vybuchl, rozpadla by se kabina za půl vteřiny. Nebyl zde způsob, jak posádku odpálit do bezpečí z vrcholu rakety, ze které by se velmi rychle stala stoupající ohnivá koule. Astronauti, kteří si nebyli zničujícího faktu vůbec vědomi, se připravovali na start. 30 vteřin a běží. Kosmonauti hlásí, že se cítí dobře. Výbušný potenciál rakety by v případě výbuchu na odpalovací rampě vyhladil slušnou část Floridy. 20 vteřin běží. Vždy pronesu za posádku a můj řídící tým modlitbu, abychom v naší práci byli úspěšní. T-15 vteřin, vnitřní řízení. Řekl jsem, že bych si chtěl zapamatovat onen moment před vším tím vzrušením. 12, 11, 10, 9, sekvence zážehu zahájena, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, všechny motory běží. Start, máme start, 32 minut po hodině H, start Apollo 11. Věž je volná. Když Apollo 11 opouštělo rampu, astronauti byli nevědomými hráči ve velmi hazardní hře. V sázce byly jejich životy. Neil Armstrong hlásí spuštění programu, který pošle Apollo 11 na správný kurz. Raketové motory vytvořily 220 milionů koňských sil a hluk větší než z 500 jumbojetů. Pro posádku byla ale kabina oázou klidu. Plus 30 vteřin. Všichni jsme se shodli, že ten hluk a vibrace ze zážehu jsme neslyšeli ani necítili. Obrátka dokončena, sklon nastaven. Přesný moment startu se dalo jen těžko určit, kromě očekávaného odpočítávání. Slova, která jsme slyšeli během startu, a čísla, která se na počítači začala měnit, byly to spíš dlouhé řady než nějaká fyzikální senzace. Dosáhli jsme maximálního dynamického tlaku.
Všechno tady vypadá dobře. 2,5 minuty po startu letělo Apollo 11 již rychlostí 10 000 km v hodině ve výšce 56 km. 48 km vysoko, připraveni na odpojení přívěsných motorů. Když došlo palivo, výbušné západky odhodily přídavné motory a došlo k zážehům motorů 2. stupně. Oddělování. A zážeh. Astronauti uháněli vstříc Měsíci. Řízení mise v Houstonu nebylo ale tak technicky vyspělé, jak vypadalo. Konzole, u které jsme seděli, měla jen malá indikační světla, která odrážela pozice přepínačů v kosmické lodi. Monitorovali jsme, co posádka s počítačem prováděla a co počítač viděl. Monitory počítačů, na které jsme se dívali v našich konzolách v řízení mise, vlastně nebyly počítačové monitory, ale televize. Všechna písmena a značky byly napsány ručně. Nemyslím jako nakresleny štětcem, ale byly vytištěné na průsvitce. Všechny monitory byly spojené se střediskovým počítačem řídícího střediska. I když zabíral celé jedno podlaží budovy, ve srovnání s moderními počítači byla jeho výpočetní síla nepatrná. Dalo by se říct, že všechny počítače v řídícím středisku dohromady měly více méně výkon jednoho dnešního laptopu. I když celá mise běžela na kapacitě jednoho moderního laptopu, ve srovnání s výkonem palubního počítače kosmické lodi to byl luxus. Počítač v kosmické lodi byl někde mezi digitálními hodinkami a mobilním telefonem. Spíš bych řekl blíž k těm digitálkám. Velice odlišný a velice primitivní. Rozumím, 11, předáváme dál. Vypadá to, že jste na správné cestě. Řízení mise dál kontrolovalo postup kosmické lodi. 160 km nad zemí a Apollo 11 opustilo atmosféru a vlétlo na oběžnou dráhu Země. Rychlost a zběsilost 10minutové cesty nahradil klid vesmíru. Astronauti manévrovali s orbitální kabinou, aby se spojila s lunárním modulem. Během letu do atmosféry na Saturnu 5 je lunární model pod pláštěm chráněným vzduchem. Řídící modul je na vrcholu sloupku, jak tomu říkáme. Řídící modul se oddělí, otočí, vrátí se zpět a spojí se s lunárním modulem. Řízení mise. Slyšíme vás čistě a hlasitě. Majku, rozuměli jsme, že jste spojení. Na konci 3. fáze se oddělí a v této sestavě letí obě vesmírné lodi k Měsíci. Posádka odhodila poslední stupeň rakety a připravuje se na dlouhou pouť k Měsíci. Tady Apollo 11, přepínám. Apollo pokračovalo v letu a mezi vesmírnou lodí a Zemí probíhal čilý komunikační ping-pong. Špatné pochopení jediné zprávy mohlo způsobit katastrofu. Chystáme se, čekáme na... To dostávalo všechny od nejmladšího člena týmu až po samotného vedoucího letu do nesmírného stresu. Celá probíhající komunikace zní jako pouhé plácání. Pořád to vypadá dobře. Normálně v řídícím středisku poslouchám 5 až 7 komunikací najednou. Hlavní komunikace probíhala na kanálu velitele letu. Měl jsem i kanály od týmu pod mým vedením k jejich záložnímu týmu. S dostatkem praxe je člověk schopný vybrat komunikaci, která je pro jeho práci nejpodstatnější. 3 dny a 320 000 kilometrů od startu neodhadlo řídící středisko důležitost záhadné zprávy od astronautů. Máte ponětí, kde se vzhledem k nám nachází S4B? Zůstaňte na příjmu.
Posádka požadovala informaci o současné pozici S-4B, poslední části rakety, kterou odhodila před 2 dny. Tato krátká zpráva ukrývala mimořádný zvrat událostí. Apollo 11 nebylo ve vesmíru samo. Něco bylo tak blízko, že jsme to mohli pozorovat. Co to mohlo být? Vedle Apollo 11 se pohyboval záhadný objekt podobný tomuto, který byl nafilmován během jedné z dalších misí. Pokud tento objekt nebyl částí rakety Apollo, pak to mohla být pouze jedna věc – UFO. Mike si řekl, že by to mohl sledovat v dalekohledu. Když byl ten objekt v jedné pozici, skládal se ze série elips, ale když pořádně zaostřil, mělo to tvar písmena L. To nám moc neřeklo. NASA o objektu ohlášeném posádkou Apollo 11 moc nevěděla. Určitě to byl neidentifikovaný létající objekt, ale takové objekty nebyly neobvyklé. I dějiny letů na oběžnou dráhu Země v předchozích letech ukazovaly, že posádky nějaké objekty viděly. I když měla posádka na UFO čistý výhled, bála se to ohlásit řídícímu středisku. Nikdo z nás tří samozřejmě neplácal něco jako hele, Houstone, něco se pohybuje vedle nás a nevíme, co to je. Můžete nám říct, co to je? To jsme nemohli udělat, protože vysílání poslouchali různí lidé. A nevíte, jestli by třeba někdo nepožadoval, abychom to obrátili kvůli mimozemšťanům nebo podobně. To jsme tedy neudělali, jen jsme se rozhodli, že se opatrně zeptáme. Houstone, jak daleko je od nás S-4B? Řízení mise netušilo, jaké drama se ve vesmíru odehrává a předalo Apollo 11 pozici. Řízení mise Apollo 11 Houston. S-4B je od vás asi 9600 kilometrů, přepínám. Po nějaké chvíli se ozvali a řekli nám, že S-4B je od nás kvůli manévru asi 9600 kilometrů. Rozhodně jsme si nemysleli, že sledujeme něco tak vzdáleného. Chvíli jsme to pozorovali a pak jsme se rozhodli, že je čas jít spát a nemluvit o tom až do konečného hlášení po misi. Dodnes nebylo to, co posádka viděla, pozitivně identifikováno nebo oficiálně přiznáno. Na možnost setkání s mimozemšťany ve vesmíru se musí pohlížet velmi citlivým, pozitivním a realistickým způsobem. Mnoho lidí v programu bylo později přesvědčeno, že UFO existuje. Ze strany NASA to bylo trochu znepokojující a s posádkou měli dohodu, že o těch věcech nikdy nebudou veřejně mluvit kvůli obavám z výsměchu. Po tomto blízkém setkání posádka doufala v klidný spánek. Přišlo ale překvapení. Vyrušila je další divná událost, ne však v rozlehlém vesmíru, ale přímo v samotné kosmické lodi. Vzpomínám si, jak jsem se pokoušel usnout a najednou jsem zahlédnul záblesk. Než jsem se ale otočil a podíval se na něj, byl pryč. Byl pryč, ale můj první dojem byl, že něco muselo proniknout do lodi. Zeptal jsem se Neila a Mikea a Neil řekl, jo, ano, viděl jsem jich asi 100. Pro posádku byly záblesky mnohem více znepokojující než záhadné UFO. Ve vesmírném vakuu by cokoliv, co pronikne do lodi, mohlo způsobit katastrofu. Aldrin o tom po návratu podal NASA zprávu. Závěr byl takový, že se jednalo o vysoké Z částice, což znamená těžké částice, které ve vysoké rychlosti pronikly do lodi. Pronikly i do člověka a mohly potenciálně způsobit poškození nervových a mozkových buněk, ale evidentně jen během hodně dlouhé doby.
Vědci ani dnes plně nerozumějí dlouhodobým efektům Z částic na lidské tělo. Apollo 11 bylo během letu stále bombardováno částicemi. Mělo ale přijít něco horšího. Loď dosáhla oběžné dráhy Měsíce daleko, daleko od domova. Astronauti se připravovali na nejnebezpečnější a nejnepředvídatelnější část mise – sestup na samotný Měsíc. Letoví kontroloři jsou normálně upovídaná skupinka, vždy mají nějaké vtipné poznámky. Ten den ale panovala vážnost, jakou jsem během nácviku neviděl. Konečně jsem si uvědomil, že to je skutečné a že půjde úplně o všechno. Dnes přistaneme na Měsíci. Apollo 11 obíhalo Měsíc ve výšce 130 kilometrů. Armstrong a Aldrin vstoupili před odpojením do lunárního modulu a zanechali Collinse ve velitelské lodi. Lunární modul, nejpodivnější vesmírná loď v dějinách, se nazývala Orel a ve světě byla známá jako zázrak inženýrství. Řízení mise ale vědělo, že za designem vesmírného věku se skrývají drastické slabiny. Lunární modul vážil s plným nákladem něco přes 15 tun. Vnější plášť kabiny posádky byl velmi tenký kvůli úspoře váhy. Váha byla vždy kritickým prvkem, který jste museli brát v potaz ve všem, co jste dělali. Kdybyste dostatečně silně dloubli prstem do vnějšího pláště, propíchli byste ho. Byl tenký jako 2 vrstvy hliníkové folie. Museli jste dávat dobrý pozor a nebodnout do něj žádným špičatým předmětem. Myslím, že to bylo velmi složité. Křehký plášť lodi ale nebyl jediným nebezpečím. V pozadí vývoje modulu došlo k závažným nehodám a poruchám. Jedno takové selhání málem stálo Neila Armstronga život. Armstrong během tréninku nacvičoval na 2 bizarních prototypech, které napodobovaly gravitační podmínky na Měsíci. Pro výcvik posádky jsme používali 2 stroje. Trénovací lunární přistávací vozidlo a lunární výzkumné vozidlo. Jedno bylo velmi bezpečné, zavěšené na drátech a vlastně nemělo motory. Druhé byla děsivá trénovací přistávací loď. Buzz Aldrin měl o lunárním trenažéru pochybnosti. Bylo mi jasné, že je to stroj, na který musíte dávat dobrý pozor. Pokud jste totiž úplně nevypnuli přistávací tah, mohlo vám dojít palivo mnohem dřív, než jste čekali. Neil Armstrong reguloval motor, který simuloval pohon lunárního modulu a nacvičoval tak sestup na Měsíc. Jak už se strojům konstruovaným lidmi stává, občas vypoví službu. Šéfové NASA byli i přes nehodu ohromeni rychlostí Armstrongových reakcí. Neil Armstrong si zajistil letenku na Apollo 11 kvůli tomu, že se mu podařilo zachránit si vlastní život a katapultovat se ve zlomku vteřiny, který ho dělil od smrti. Ve vesmíru nejsou žádné opravné pokusy. Armstrong a Aldrin museli před finálním pokusem o přistání lunární modul bezchybně pilotovat po určené letové dráze kolem temné strany Měsíce. Věci se ale okamžitě začaly kazit. Jakmile se loď vynořila zpoza Měsíce, získali jsme data, která ukazovala, že není na správné trajektorii. Můj naváděcí důstojník Steve Bales zvolal: "Lete, jsme skoro v polovině limitu přerušení akce. Vypadá to, že jsme mimo naši radiální rychlost." Jakmile řekl slova "v polovině limitu přerušení akce", naše komunikace se přerušila. Nemohli jsme s lunárním modulem komunikovat.
Bez komunikace a počítačových dat nemohlo řízení mise monitorovat systémy modulu ani jeho klesání. Zoufale zkoušeli jiné způsoby. Přesměrovali komunikaci s lunárním modulem přes Mikea Collinse ve velitelské lodi na orbitu. Opravené spojení sice vytvořilo slabý signál mezi posádkou a zemí, ale nemohlo vydržet dlouho. Musel jsem rozhodnout, jestli máme dostatek informací, abychom mohli v klesání na Měsíc pokračovat. 5 minut před řízeným klesáním jsem se zeptal leteckých kontrolorů, jestli máme pokračovat nebo ne. V tom jsme ztratili veškerá data, takže jsem jim řekl, sdělte mi svoje rozhodnutí na základě posledních rámcových dat, která jste viděli. Všichni kontroloři, potvrďte pokračování v klesání. Retro vpřed, Fido vpřed, Guido vpřed, kontrola vpřed, Delcom vpřed, Jíci vpřed. Komunikace se přerušovala a lunární modul si začal razit cestu dolů na povrch. Pokračujte v řízeném klesání. Pokračujte v řízeném klesání. Bylo to jako kontrolovaný pád z oběžné dráhy. Jako kdyby jelo auto po velmi dlouhé horské silnici dolů a řidič by používal jenom brzdu, aby nejel moc rychle. Lunární modul se musel vyhnout kolizi s Měsícem, takže zapnul přistávací radar, aby určil svoji přesnou výšku. Jde zpátky. Radarový let vypadá dobře. Přistávací radar začal porovnávat rozdíl mezi svojí pozicí a rychlostí podle počítače. To číslo se pomalu korigovalo a bylo stále menší a menší. Rozumím 600 metrů. Zapnutí přistávacího radaru odstartovalo řetězec katastrofických událostí, které z přistávacího dramatu mohly udělat naprostou krizi. Armstrong, máme 1202. Řízení mise, zůstaňte na příjmu, 1202. Řízení mise, 1202, co je to? Palubní počítač byl zaplaven informacemi z přistávacího radaru a zhroutil se. Místo toho, aby posádce poskytoval životně důležité informace, jenom signalizoval zásadní přetížení. První poplach hlásil přehlcení, což znamenalo, že přicházelo příliš mnoho informací. Nebyl to poplach, který bychom si přáli, protože během letu k tomu nemělo dojít. Do malého počítače proudilo příliš mnoho informací. Z ničeho nic začal hlásit. Je mi líto, nedává mi to smysl, končím, vypínám se. Astronauti na palubě lunárního modulu byli v šoku. Ať jsme se dívali na jakékoliv informace, třeba o rychlosti a pohybu nad povrchem, žádné už jsme neviděli. Místo toho nám udával číslo poplachu. Bylo to rušivé, odvádělo to pozornost a my jsme se divili, co to má znamenat. Ještě znepokojivější ale bylo to, že na řízení mise neměl nikdo ponětí, co poplach znamenal. V zoufalství se obrátili na 24leté počítačové ESO Jacka Germana v zadní místnosti s prosbou o radu, jestli může mise pokračovat. Když se objevil poplach, byl jsem asi jediný v kontrolním centru, kdo věděl, o co jde. To je bez debat. Jen díky naprostému štěstí se Jack German s tímto poplachem setkal během tréninku. Na kus papíru načmáral správný postup řešení. Moje odpověď byla hotová za 5-6 vteřin. Řekl jsem, mělo by to být v pořádku. Řízení mise, poplach 1202. German radil, že když poplach přestane, může mise pokračovat. Problém ale neskončil, přistávací radar stále přehlcoval počítač. Ze zadních zákopů jsme dostali radu, abychom pokračovali. Ani jsme si nestačili oddychnout a přišlo další selhání, které bylo stejné, jen v mnohem větším rozsahu. Armstrong, máme tady další poplach 1202. Stejný poplach, vypadá to, že se objevil, když se to stalo znovu, byl jsem samozřejmě trochu nervózní. Všichni byli nervózní. Bude se to stávat často? Ztratí počítač kontrolu sám nad sebou? Ztratíme ovládání modulu? Trochu to drásalo nervy.
Počítač způsoboval v modulu chaos, takže se Armstrong rozhodl přejít na ruční ovládání modulu. V té době se už loď hodně odklonila od kurzu. Podle toho, co se dělo, jsme poznali, a stále jsme byli asi 5 až 7 minut od povrchu Měsíce, že posádka ví, že není nad plánovanými orientačními body a pokouší se loď navést na přistání ručně. Neil dával větší pozor než já, díval se z okna a dole ubíhaly krátery. Nebylo tam moc identifikovatelných kráterů a Neil řekl: myslím, že trochu přeletíme. Modul byl ztracený, ale to nebylo všechno. Palivo v nádrži přistávacího motoru kriticky docházelo. Skutečně nebezpečná část mise pokračovala, protože během normálního cvičení bychom přistáli za asi 10 minut. Dostali jsme se do bodu, kdy mi letový kontrolor volal, že máme nízkou hladinu paliva. Nízká hladina. Ze zkušeností a konstrukce modulu jsme věděli, že při průměrném nastavení výkonu na 30% nám zbývá palivo na 2 minuty. Přistávací modul byl stále ve výšce 150 metrů a řítil se do neznámého terénu. Vyhlídky nebyly dobré. Během nácviku jsme se tak blízko nikdy nedostali. V zadní místnosti jsme pustili stopky a kontrolor odpočítával vteřiny zbývajícího paliva. Můj lodní komunikátor řekl: my teď budeme raději sticha. Kranz, dobře, jediné zprávy teď budou o palivu. V té chvíli začala být situace velmi napjatá. Armstrong věděl, že palivo ubývá a on musí najít bezpečné místo na přistání. Díval se z okna a viděl kráter o velikosti fotbalového hřiště a balvany z vící malých aut všude okolo. Právě tam ho naváděl počítač. Astronauti kvůli ubývajícímu palivu čelili dilematu. 30 metrů 3,5 dolů vpřed. Nejjednodušší bylo prostě snížit rychlost klesání a přeletět to. Trvá to déle, spálí se víc paliva a trochu to sníží objem paliva při přistání. Dostali jsme hlášení, že máme 60 vteřin. Předali jsme tuto informaci posádce. Vypadá to dobře, dolů na polovinu. Rozumím. 60 vteřin. Chci jen připomenout, že jsme byli jen něco přes 30 metrů nad zemí. Nechtěli jsme rušit Neilovo soustředění, takže jsem mu jakoby jazykem těla říkal: dostaň se na zem co nejdřív. Podíval jsem se na rychlost klesání a řekl jsem: budeme toho chlapce prostě muset hodit na povrch, teď to bude těsné. 4 vpřed, 4 vpřed, odklonit trochu vpravo. 30 vteřin. Když jsme se během tréninku dostali na 30 vteřin, vždy jsme řekli: zapomeňte na to, kašleme na to, konec. Neil Armstrong ale malým okénkem viděl přibližující se povrch Měsíce a věděl, že když bude pokračovat, přistane. Viděl jsem, jak se náš stín stále zvětšuje, protože slunce bylo za námi. Stále jsme se stínu modulu přibližovali a začal se vířit prach. Víříme prach půl metru. Aldrin, lehký kontakt. Aldrin, dobře, motor zastaven. Apollo 11 přistálo se zbytkem paliva ani ne na 15 vteřin. Tady základna Tranquility, Orel přistál. Rozumím, Tranquility, jste na zemi. Hodně chlapců nám tady zmodralo, už můžeme zase dýchat. Moc krát děkujeme. Dík. Tým provedl kontrolu po přistání, až tehdy zjistili, jak bylo přistání těsné. Všechno se odehrávalo tak trochu zpomaleně. Sice víte, co děláte, ale pak málem omdlíte, když si uvědomíte, jak těsné to bylo. Psychicky mi bylo špatně a třásl jsem se. Během tolika let práce nevíte, jak se na ten moment připravit.
Původně bylo rozhodnuto, že posádka půjde spát hned po tom, co se na Měsíc dostane. Musel to být hrozný adrenalin, nikdo spát nešel. Buzz Aldrin a Neil Armstrong se navlékli do skafandrů. Byli připraveni psát dějiny. Celý svět čekal, až se Armstrong objeví, ale z modulu nikdo nevycházel. Nikdo nevěděl, že triumfu astronautů něco bránilo, nemohli totiž otevřít poklop. Jak málo jsme si uvědomovali, jak nízký tlak uvnitř byl a proč se po otevření ventilu hned nevyrovnal. Pokoušeli jsme se poklop otevřít pod ovládacím panelem. Ale ať jsme se snažili, jak jsme chtěli, nešlo to. Řízení mise, Neil, tady Houston. Jaký je status otvírání poklopu? Přepínám. Tlačíme ho ven. Potřebuje světlo, je odemčený. Odemčený. Nechci za něj trhnout. Aldrin zahýbal tenkými dveřmi, aby se tlak vyrovnal. Po otevření poklopu měli Měsíc na dosah. Poklop se otvírá. Neil Armstrong byl konečně připraven vkročit na Měsíc a celý svět netrpělivě očekával jeho první slova. Jsem na konci žebříku. Chudák, cítím s každým v takové situaci. Lidi mu dávali různé návrhy, pasáže ze Shakespearea, citáty z Bible a spoustu poezie. Když nakonec přistáli na Měsíci, měl o tom možnost přemýšlet. Jsem tady. Co jim mám říct? Je to malý krok pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Je to malý krok pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Myslím, že je to nádherný citát. Je to velmi symbolické a velmi dobře přednesené. Ta slova byla báječná. Reprezentovala první cestu lidstva z naší planety. Jsi připraven, abys vyšel? Aldrin po 15 minutách opustil modul, aby se přidal k Armstrongovi na povrchu. Musel se ujistit, že neudělá nějakou jednoduchou, ale fatální chybu. Vycházel jsem poslední, takže jsem se musel natáhnout a částečně poklop zavřít. Musel jsem se ale ujistit, že jsem ho při cestě ven nezaklapl. Kdyby se z nějakého důvodu zavřel, bylo by velmi těžké ho zvenku zase otevřít. Obě ruce dolů na 4. příčce a jsem dole. Astronauti poprvé zažívali, jaké je to být skutečně na Měsíci. Působila na nás gravitace Měsíce. Stáli jsme ve velmi měkkém, asi 3 cm hlubokém měsíčním prachu. Nebyl to ale takový rozdíl, když jste stoupnuli na jinou část povrchu. Byl celkem hladký a bylo velmi lehké zvednout nohu a dát ji jinam. Při pohledu na horizont byly objekty velmi dobře vidět, protože tam není atmosféra, opar nebo tak podobně. Krásný výhled. Není tohle něco? Nejlépe se asi náš výhled dá popsat jako naprostá pustina bez jakýchkoliv známek života. Z vědeckého hlediska šlo při chození po Měsíci především o vzorek půdy. Měli 2 krabice vyrobené z hliníku, které měly naplnit vzorky prachu a kamení a přivést zpět na Zem, aby nám prozradili něco o historii Měsíce. Navíc měli i seismometr na detekci otřesu Měsíce a zjištění, jestli je Měsíc geologicky aktivní. Zatímco Armstrong horlivě předváděl vědecké úkoly milionům diváků,
Aldrin vypadal, že po měsíci jen bezcílně poskakuje. Nyní můžeme odhalit pravdu, která se za tímto bizarním chováním skrývala. Buzz se rozhodl provést pokus s pohybem na měsíci. Byl to specifický úkol, který byl naplánován ještě před samotným letem. Měli spoustu našich záběrů, jak pomalu chodíme. Já jsem chtěl ale zkusit pohybovat se skoky jako klokan. Je to jako krok koně, když se otáčí na předních nohou. Raz, dva. Raz, dva. Tak máte totiž nad pohybem na měsíci nejlepší kontrolu. Aldrin cválal po okolí, když ho přerušil telefonát na nejdelší vzdálenost v dějinách. Volal prezident Nixon z Bílého domu. Můžete začít, pane prezidente, Houston přepínám. Dobrý den, Neile a Buzzy. Mluvím k vám z telefonu v oválné pracovně Bílého domu. Je to jistě nejdůležitější telefonát, který kdo v dějinách učinil. Čekali jsme, že Nixon bude kosmonautům volat, protože se jednalo o zásadní mezinárodní příležitost k focení, kterou každý politik pochopitelně rád využije. Na tento den musí být každý Američan velmi hrdý. Nixon chtěl z vysokého globálního zájmu o přistání na měsíci rychle těžit. V zákulisí měl ale obavy, jaké byly šance, že posádka opustí měsíc živá. Ze všech těch nebezpečí byla další fáze mise nejriskantnější. Opět byl hlavním problémem lunární modul. Největší obavy vzhledem ke konstrukci lunárního modulu byly takové, že jste měli pouze jeden motor, který se musel zažehnout, aby vás z povrchu měsíce dostal. Během dřívějších testovacích letů motor způsoboval vážné obavy. Vzletový motor byl ve vesmíru testován 6krát a z toho 3krát v nějaké míře selhal. Byla tady pravděpodobnost 50/50, že bude fungovat přesně podle plánu. Pokud by vzletový motor z nějakého důvodu nefungoval, nebyl žádný způsob, jak posádku zachránit a posádka by byla v zásadě ztracená. Nixon se tolik obával, že tam posádka uvízne, že jeho pomocníci připravili smutečný projev pro celosvětové vysílání. Tento tajný dokument byl pohřben ve vládních archivech po 30 let. Osud tomu tak chtěl, že muži, kteří přišli zkoumat měsíc v míru, tam budou i v míru odpočívat. Tito stateční muži Neil Armstrong a Edwin Aldrin vědí, že není naděje na jejich návrat. Vědí také, Buzz Aldrin a Neil Armstrong by se však naděje nikdy nevzdali. než abychom si z takových věcí dělali starosti, čelili bychom jim ve chvíli, kdyby se objevili. Prostě bychom se snažili opravit problém, jak bychom mohli, než by nám došel kyslík a pak bychom prostě usnuli. Adios, amigos. Chystám se vylézt na žebřík, Buzzy. Astronauti měli na mysli případné selhání motoru. Když se po 2hodinovém chození po měsíci vrátili k modulu, objevili šokující věc. Díval jsem se na měsíční prach na podlaze a najednou jsem si všiml něčeho, co tam jistě nepatřilo. Rozbitý konec pojistky. Ve stísněných podmínkách modulu jejich neohrabané skafandry urazily pojistku, která byla nutná k nastartování motoru. Houston, tady klid. Máte nějaký způsob, jak ukázat konfiguraci pojistky odjištění motoru? Protože její konec vypadá rozbitý. Věděl jsem, že je vevnitř ještě ulomený kus. Abychom mohli odjistit přepínač, který zapínal motor, abychom se vznesli a dostali domů, museli jsme ho zastrčit. Cítili jsme se opuštěně. Jen dva chlapci, které sleduje víc lidí než kohokoliv jiného v historii. Byli jsme dál, než kdy dva lidé byli.
Řízení mise bylo bezmocné. Pokud by se motor nepovedlo nějak opravit, nebyla žádná záchrana možná. Bylo na astronautech, aby našli improvizované řešení za použití věcí na palubě. Aldrin dodnes uchovává běžný předmět denní potřeby, který jim zachránil život. Tohle je moje vzpomínka na vyřešení celkem kritického problému. Během odpočítávací procedury jsem používal tohle pero. Jedno z několika, které jsme měli na palubě. Nemělo na konci kov, takže jsme ho použili k zasunutí pojistky. Dobře, hlavní odjištění zapnuto. Aldrin nacpal své pero do obvodu, Armstrong byl u ovládání. Apollo 11 zažehlo motor a doufalo v nejlepší. 9, 8, 7, 6, 5. Fáze přerušení, zažehnut vzletový motor. Pokračujte. Vypadá to nádherně, stoupáme 8 metrů za vteřinu. 11 metrů. Aldrinova vynalézavost zachránila dvojici před osamělou smrtí. Posádce zbývalo jen setkání s velitelskou lodí, která obíhala na oběžné dráze vysoko nad povrchem. Dobře, Majku, pokusím se dostat do pozice a pak je to na tobě. Až když byl tento manévr dokončen, mohla posádka doufat, že Apollo 11 je a jejich cenný náklad měsíčních kamenů dopraví bezpečně domů. Až když jsme opustili oběžnou dráhu měsíce, měli jsme poprvé klidný pocit z návratu domů. Těšili jsme se na návrat a trochu opožděnou oslavu. Ještě ale nebyli doma a v suchu. 8 dní po zahájení mise se Apollo blížilo k Zemi a připravovalo se na další nebezpečí – vstup do atmosféry. Kdyby modul nalétl do atmosféry pod špatným úhlem, mohl buď schořet, nebo by se jednoduše odrazil zpět do vesmíru. Pokud bychom naletěli příliš příkře, vzniklo by vysoké přetížení a teploty. Pokud naletíte příliš mělce, pak nespomalíte pod orbitální rychlost. Začnete nabírat výšku a vrátí vás to zpět. Samozřejmě v takovém případě nemáte dost kyslíku na další návrat. Nashledanou. Máme výpadek. Intenzivní teplo při vstupu do atmosféry způsobilo totální výpadek komunikace s modulem. Po celé 4 minuty nikdo na Zemi nevěděl, jestli malinkatá loď vysoké teploty přežila. Nixon u pobřeží Havaje na letadlové lodi USS Hornet očekával další telefonát. Před výpadkem ukazovala rychlost 11 000 metrů za vteřinu. Vzdálenost k místu dopadu je 2796 kilometrů. Byli jsme skutečně vzrušení. Přemýšleli jsme, jestli se otevřou padáky. Apollo 11, tady Hornet, přepínám. Ve výšce 4500 metrů se otevřely 3 padáky. Apollo 11 se navzdory všemu vracelo domů. Zhruba ve 3000 metrech jsme cítili slaný vzduch. Byl to skvělý pocit návratu domů. Někde v mysli jsem téměř slyšel slova prezidenta Kennedyho. Rozhodli jsme se doletět na Měsíc. Rozhodli jsme se doletět na Měsíc v této dekádě a zvládnout i další věci. Ne proto, že by byly lehké, ale protože jsou těžké. Všechny ty těsné úniky, selhání výstroje a lidské chyby, které málem stály posádku život, byly zapomenuty. První přistání na Měsíci bylo úspěšné. NASA se považovala za neporazitelnou. Panoval takový dojem. Ukažte nám nějakou výzvu a my ji zvládneme. Můžeme dokázat cokoliv. Máme letět na Mars? Uděláme to. Máme postavit vesmírnou stanici? Uděláme to. Chcete, abychom postavili raketoplán, který se dá znovu použít? Jistě dokážeme to také.
O 30 let později a vzhledem ke ztrátám misí raketoplánů ve vesmíru si muži z týmu Apolla uvědomují, jaké měli tenkrát štěstí. Kdybyste dnes někomu řekli, aby letěl na Měsíc, tak jako my v roce 1969, vysmál by se vám do tváře a řekl by, neexistuje způsob, jak to provést. Není to dost bezpečné. Vesmírné lety jsou vysoce riskantní. Úspěšné provedení mise vyžadovalo velké hazardování. Myslím, že většina posádek by souhlasila, že kdybychom nezastavili mise Apolla, jak jsme to udělali, ztratili bychom při nich lidské životy. I přes problémy se zážehem, setkání s UFO, nedostatek paliva, selhání počítače a záchranu mise pomocí kuličkového pera, stále existuje jeden muž, pro kterého selhání nepřipadá v úvahu. Nedívám se zpět a neplácám se po ramenou, že jsem byl součástí skutečné riskantní akce. Myslím, že jsme učinili několik odvážných rozhodnutí. Jistě, některé věci se mohly pokazit a některé se i pokazily, ale měli jsme skupinu nápaditých průkopníků. Je zázrakem, že i přes ty podmínky na hraně jsem se na Měsíc dostal a že jsem živý dodnes. Až dnes plně chápeme, jak blízko katastrofě Apollo 11 bylo. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2007.